Začne prvním otázkou. Pane trenére, letošní sezona, dlouhodobá část základní, dopadla více než úspěšně. Poprvé v historii tým vyhrál základní část se ziskem 115 bodů. Jak byste tu dlouhodobou část, tu úspěšnou zhodnotil? Tak samozřejmě jsem rád, že se nám ta sezona takhle zvyvedla, protože před sezonou, kdyby nám to někdo řekl, že takovým způsobem projdeme základní části, tak by asi málo kdo tomu věřil. Ale už na začátku sezony v přípravných utkáních bylo vidět, že to mužstvo má sílu, že má chuť do hokeje. A já jsem říkal, že to mužstvo vypadá velice dobře a věřil jsem tomu. Pak ta sezona začala, prostě přišly výhry, přišla pohoda, pěkné zápasy. Mužstvo hrálo výborně, získávali jsme náskok, celkem suverénně jsme procházeli tou základní části, čili spokojenost byla maximální, vyhýbala se nám zranění. Sezona prostě vyšla tak, že opravdu je to nejúspěšnější sezona v historii klubu a jsem za ní nesmírně rád. Ale poté přišlo playoff, kde to bylo asi nečekaně rychle, protože po čtyřech zápasech s Jihlavou nakonec to smutné vyloučení a ani ne před vlastními fanoušky. Já nechci hodnotit sezonu kvůli třem prohraným zápasům v playoff. Takový hokej je, playoff je jiná soutěž, kde se musí přepnout a ti hráči musí prostě začít jiným způsobem hrát, což se nám úplně nepodařilo, byť jsme se na to připravovali, chtěli jsme něco změnit. Na škodu možná bylo to, že jsme soutěž vyhráli, já teď nevím přesně, s 20-bodovým náskokem a byla přílišná spokojenost, že se nám nemůže nic stát a trošku až taková laxnost a nedůslednost při těch určitých hokejových fázích, ať obranných nebo útočných. To, co nám v základní části vycházelo, to tak prostě najednou v tom playoff prostě nebylo a my jsme nedokázali přepnout na ten playoffový mod. Nedokázali jsme přitvrdit, hrát odpovědně, jít před tu bránu a schytat nějaký rány za cenu, že dáme gól. Druhým takovým momentem velkým bylo v prvním utkání prostě nesmyslný faul Doudery, který si myslím, že ovlivnil celou, to tak blbě zní, ale myslím si, že to byl ten rozhodující moment pro celý playoff, kdy za stavu 1-0, kdy vedeme, dostáváme se do nějakého herního tempa, tak prostě nesmyslný faul, 5-minutové vyloučení, dvě branky a bylo po zápase. Druhý zápas jsme sice zvládli, ale kdybychom šli s náskokem 2-0 do Jihlavy, věřím, že bychom ten třetí bod prostě urvali, že hlava už by asi nebyla tak urputná, když zjistila, že se s náma dá hrát, tak samozřejmě do toho dali všechno a ještě se jim extrémně dařilo. Myslím si, že vůbec hráči, od kterých se čekalo, že budou prostě v tom playoff, v tím stěžení, tak se najednou neprosazovali. Ti hráči, kteří nám dávali v základní části branky a rozhodovali utkání, tak se neprosadili, nedali branky. Dolejš, který měl průměr zásahu 95% v základní části, nebo přes 95%, tak najednou sklesl někde na 82-83% a myslím si, že branky, některé branky taky prostě by v základní části prostě tyto střely chytal, tady prostě mu bohužel propadly nebo se dostali do brány. A čili se to nesešlo. Nesešlo se to všechno tak, jak by se mělo, proto abyste prošli playoffem, případně baráži, potřebujete mít štěstí, zdraví hráče a hlavně to štěstí a to bohužel prostě se nám nesetkalo v tom playoff. Toto bych viděl jako by hlavní příčiny toho, že se nám to nepodařilo, ale tak jak jsem řekl, já nebudu hodnotit sezonu pro tři prohrané zápasy v playoffu, pro mě je směrodatný základní část dlouhodobá, půl roku, 6 měsíců. Prostě se hraje tam od prvního kola nebo druhého kola, prostě jste na prvním místě, vedete. Takže to o mě vypovídá, o tom, jako to mužstvo má sílu a jaká ta sezona byla. A když se zeptáme, nebo to určitě zajímá fanoušky, s kterými hráči se dá počítat i v další sezóně, jestli lze prozradit, kdo už má nějakou opci nebo nějakou smlouvu? My jsme před playoffem vlastně se všemi hráči podepsali smlouvy na další sezónu i na dvě. Protože ten tým opravdu vnitřně pracoval velice dobře a byla tam souhra těch hráčů, jak v kabině, tak na ledě. Nebyl důvod s těmi hráči nepokračovat dál, takže jsme s hráči podepsali, z 90% hráčů je podepsána smlouva na další rok, s některými na dva.
a uvidíme dál, jak budeme řešit. Chtěli jsme tým vhodně doplnit o 2-3 útočníky, o 2-3 obránce. Uvidíme, jak se to všechno bude teď dál vyvíjet, je to všechno ještě čerstvý, takže uvidíme. Samozřejmě Poruba dneska má velice dobré jméno a hlásí se nám tady velká spousta hráčů, kteří by měli zájem v Porubě hrát a jsou to kvalitní jména, kvalitní hráči, takže musíme to trošku vyhodnotit všechno, s chladnou hlavou to rozebrat a říct si, které místa obměníme, které neobměníme. A poslední dotaz by měl na fanoušky, protože přece jen 3/4 sezony jezdili do Kravař, fandili, snažili se, když se vrátilo do Poruby, tak zaplnili nádherně halu v rekordních počtech i na základní část. Co se dá těm fanouškům vlastně říci, vzkázat za tu podporu v letošním roce? Tak samozřejmě i ten náš fan tým, fan klub se nějakým způsobem buduje. Já jsem byl měle překvapený opravdu tou účastí v Kravařích, že ti lidé si našli cestu. Jednak využívali prostě ten pendel autobus, co jsme zajistili na po vlastní ose a opravdu jsem z toho měl velkou radost a myslím si, že i hráči svými výkony jim dělali radost. Je to celkem nevídané, si myslím, a přesvědčilo mě to o tom, že opravdu máme dobrý fanoušky, který prostě za ten klub nebo s tím klubem žijí a i ten nekomfort, který jsme měli, tak prostě dali v potaz a našli si ten čas a tu cestu a přišli nám do Kravař fandit. Když jsme se vrátili domů, tak opět jsme cítili prostě jejich podporu a zájem o klub. O to víc mě mrzí, že jsme prostě nepostoupili dál do dalších kol playoff, aby jsme jim to všechno svými výkony mohli vrátit. Ale hokej nekončí, začne za chvilku nová sezona, tak se budeme snažit jim všechno vynahradit na domácím hřišti v pěkné opravené aréně. A v příští sezóně věřím, že ten úspěch minimálně zopakujeme a posuneme ještě kousek dál. Dobře, tak děkuju. Prosím.